tu dosť veľa moslimov už, lebo dúfal som, že sa dostavia aj nejakí nemoslimovia, tak uvidíme, či niekto príde. Je tu niekto, kto není moslim? Jo, dvaja. Dobrý. Takže môžeme asi začať. A kľudne sa potom pýtajte otázky alebo vstupujte mi do toho, ako je šéch Milan, ktorého sa môžete opýtať viac také teoretické veci o islame a o tejto téme. A v podstate celé to je poňaté tak, aby sme sa... To bolo nejaké interview a dosť také neformálne, takže neviem, dúfam, že to vyjde. Dobre, Zuzka, takže ty si česká moslimka, môžeš nám niečo povedať, nejaký background, kde si vyrastala, alebo či si sa narodila v Česku a ako či si moslimka od narodenia, alebo ako toto prebiehalo? Takže já jsem Zuzka, je mi 20 a mamka je Češka, křesťanka a táta je z Egypta, je muslim. A narodila jsem se v Praze a vyrůstala jsem vlastně celé dětství, celý život jsem prožila tady v České republice, ale jezdíváme tak jednou, dvakrát do roka podle prostě finanční a politické situace do Egypta, kde máme rodinu, jsme kousek od Káhiry, přímo tam, jak jsou vlastně nejstarší dosud objevené pyramidy v Sakáře, tak odtamtud pocházíme. Takže jsem prožila i jako velkou část toho dětství v Egyptě, kde jsem se to strašně zamilovala, protože samozřejmě jsou tam velké rodiny, hrozně moc bratranců, sestřenek, takže člověk se tam opravdu nenudí. Mm-hmm. A co se týče islámu, tak samozřejmě jsem byla jakoby vedená k tomu, že budu jednou muslimka, aspoň tak si to tatínek přál, ale s tím, že vlastně ta maminka byla křesťanka, nebo vlastně pořád je, tak jsem měla tu možnost se naučit i něco z křesťanství a měla jsem vlastně tu možnost si to tak nějak porovnávat. A mamka mi to prostě nikdy nějak jako nenutila, ba naopak prostě dohlížela na to, abych se já i brácha, který je o 6 let mladší než já, aby jsme se modlili, aby jsme se prostě učili Korán, aby jsme chodili do mešity do sobotní školy a tak, takže se nedá říct, že by prostě nějak za tátovými zády třeba se z nás snažila jako vychovat nemuslimy, to vůbec. A potom vlastně, když přišlo takové období té jako 8., 9. třídy, kdy už člověk začíná prostě trošku dospívat, už začíná mít jako takové existenciální otázky, typu proč tady jsme, co bude po smrti, proč lidi umírají, proč je na světě dobro a zlo. Tak jsem nad tím zašla tak nějak přemýšlet a jediné, co jsem tenkrát měla právě k dispozici, o čem jsem toho hodně viděla, tak byl ten islám. Takže jsem vlastně nebylo to, že bych úplně jako konvertovala, protože jsem se vždycky pokládala za muslimku, ale zašla jsem vlastně praktikovat. Takže když jsem šla do 1. ročníku na gymnázium, tak jsem se začala zahalovat. A potom vlastně mezi 1. a 2. ročníkem jsem měla takovou jakoby krizi víry, nebo jak to nazvat, kdy jsem začala vlastně se ptát na víc těch otázek, kdy už mi ta moje znalost islámu nestačila a vlastně ty otázky, které jsem si kladla, tak jsem na ně nezvládla odpovědět. Takže jsem si začala hledat odpovědi prostě ve všech různých náboženství a řekla jsem si, prostě budu hledat tu pravdu a tu pravdu prostě musím najít za každou cenu a je mi úplně jedno, jestli se kvůli tomu prostě budu muset pohádat s rodiči, jestli kvůli tomu budu muset změnit celý svůj prostě způsob života, ale prostě musím najít tu pravdu. A já jsem si tenkrát nebyla jistá, jestli islám je ta pravda, ani jestli to je křesťanství, nebo buddhismus, nebo judaismus. Takže jsem hledala, četla jsem prostě knížky, bavila jsem se s různými jako praktikujícími lidmi různých náboženství, koukala jsem prostě na i třeba videa na YouTube, jakýkoliv materiál, který jsem prostě našla, tak jsem po něm hned jako chramstla a prostě jsem se chtěla jenom vzdělávat a vzdělávat. A čím jakoby víc jsem byla odhodlaná tu pravdu najít, tím víc se mi ukazovalo, že ten islám je ta pravda. A vlastně to nezabralo ani tak dlouho, bylo to, já nevím, pár měsíců, možná tak půl roku. Vlastně jsem se za tu dobu pořád jakoby zahalovala a takhle, i když jsem úplně si nebyla jistá, jestli ten islám je správně, ale řekla jsem si, jako nechci dělat nějaká velká rozhodnutí, nechci prostě nějak jakoby šokovat okolí, nechci, aby se mě lidi vyptávali na něco. Takže jsem se jako na oko tvářila, že prostě dál normálně jo, praktikuju, nic se nezměnilo, ale hlavou se mi prostě honilo strašně moc otázek. A potom tak v půlce druháku vlastně už jsem se rozhodla, že ano, že jsem si jistá, že ten islám je ta správná cesta, že se mi prostě v životě přihodilo strašně moc věcí, které nemohly být náhoda.
a které prostě byly jako přímo znamení od Boha a že prostě Bůh vyslyšel ty moje modlitby, i když to prostě nebyl to Korán, nebyly to verše z Bible, nebyly to nějaké védy, byly to prostě jenom moje jako niterní přání. A potom vlastně, když jsem se teda rozhodla, že fakt budu muslimkou, tak jsem jako najednou měla takovou úplně osvětu, že mi jako všechno začalo dávat smysl víc než předtím a začalo se mi i jakoby jednodušeji praktikovat a začala jsem si budovat spíš osobní vztah s Bohem. Dřív to bylo hodně takové, že jako budeme se modlit, budeme se postit, budeme číst Korán, ale nevíme vlastně úplně proč. A nesnažíme se jako zatím hledat nějakou spiritualitu. Ale já jsem došla do fáze, kdy jsem samozřejmě tohleto všechno jako dělala, ale zároveň jsem se snažila prostě si toho Boha připomínat v různých situacích. Snažila jsem se jakoby fakt budovat prostě osobní vztah s Bohem. Pochopit ty jeho atributy, pochopit, že prostě on mě má jako několikanásobněkrát radši než moje vlastní matka, že prostě ten vztah mezi náma, že mu můžu prostě ve všem důvěřovat, že všechno, co se mi stane, tak prostě bude pro moje dobro a že to se mnou Bůh prostě myslí dobře a že cokoliv třeba, co se mi nelíbí, tak se vlastně ukáže za nějakou delší dobu, že to bylo pro moje dobro, že mi to něco přineslo, že mě to někam posunulo. Takže jsem vlastně začala tak nějak se zaměřovat na ten vztah mezi mnou a Všemohoucím. A teď jsem tady. Jo. Myslím si, že vlastne si opísala takú cestu, čo je podobná aj pre mňa ako konvertitu na islám a pre mnohých ľudí aj, čo sa narodili do islamu, lebo v určitej fáze života začneš spochybňovať základné proste nejaké otázky a budeš musieť dostať tie odpovede. Či už si ateista, jak som bol ja, alebo či si moslim narodený. A ten pocit, čo si opísala, že ti všetko dávalo zmysel, to je, keby sa ti fitra znova prebudila, čo je vlastne fitra je, jak by si to opísala? Prirodzený vztah s Bohom alebo niečo takového. A myslím si, že toto je úplný základ, že proste keď toto chýba v tom, akože v tom náboženstve, tak vlastne tam nemá ten človek žiadny benefit z toho, hej. Že proste tá spiritualita je úplne dost důležitá podle mě. To vlastně ztrácí smysl, no. Člověk dělá jenom naučené nějaké rituály, protože prostě takhle se to dělalo, takhle nás to učili doma, takhle to dělá společnost a jakoby nepřemýšlí proč. Jo, a myslím, že veľa ľudí akože ide podobnou cestou, či už z rôznych akože odvetví náboženských, alebo ateista, alebo hocičo. Dobre, ale tak bavíme sa o ženách v islame a samozrejme to je hot topic, lebo prvá vec, čo napadne ľuďom, je, že ženy sú akože oppressed, neviem, jak to nazvať po slovensky. Utlačované. A ženy sa musia zahalovať v tom islame a sú akože druhoradé. Hej? A teraz toto je samozrejme niečo, čo musí niekto pochopiť, musí sa to študovať, tak možno by sme mohli začať tým, že ty si hovorila, že si nosila, ako si sa začala zahalovať už ešte, neviem, asi to Asi 15 mi bylo. Jo, 15. A prečo si začala? Bolo to, že rodiče ti akože nejak vysvetlili tú múdrosť, zase po česky hovorím, tú múdrosť za tým, alebo bolo to niečím iným, alebo sama si sa do toho dostala? Já jsem to prostě tak najednou cítila, že to je přesně to, o čem jsem hovořila, že jsem občas měla pocit, že prostě se dějí věci v mém životě, které prostě dávají smysl a je musím udělat a prostě to není náhoda. Já si právě myslím, že to byla prostě ta přirozenost, že to byla ta fitra. Něco prostě ze mě vevnitř řeklo, udělej to. Prostě neřeš proč, ale udělej to a bude to správné rozhodnutí. A bylo to takhle jednoduché. Já jsem si to prostě neuměla nikdy představit. Jo? Když jsem prostě vyrůstala, bylo mi 10-11, tak samozřejmě jsem se jako proti tomu šátku bouřila. Jo? Řekla jsem prostě nikdy nebudu chodit zahalená, prostě já chci jako si nosit, co sama jako uznám za vhodné a potom prostě okolo těch 15 se to tak zlomilo a bylo to prostě fakt i jako ze dne na den. Že jsem se prostě ráno probudila a řekla jsem si tak a já prostě se začnu zahalovat. A mamka samozřejmě, ta byla taková jako trošku, no to je jenom takový pubertální, jo, to tě přejde, ale dobře, prostě udělej to, když chceš, ale máma se spíš bála, jakože reakce prostě společnosti, co se stane. Já jsem to ještě udělala v ten nejhorší možný okamžik, když vrcholila prostě ta uprchlická krize a nálady ve společnosti byly fakt jako takové nepříjemné, hodně jako jel konvička a
A Okamura se prostě dral k moci a byly různé jako, jak bych to řekla, aktivní různé jako stránky, ať už blogy nebo třeba na Facebooku, které prostě fotily zahalené ženy, jo, typovaly si jejich adresy, posílali jim výručné dopisy. Znám takhle jednu paní, která nakonec musela ten šátek sundat, protože prostě fakt chodily domů dopisy, že ji zabijou. Jí i její rodinu a to prostě jako, no. Takže z tohoto důvodu vlastně mamka úplně nebyla jako protože se prostě bála. A táta byl zaskočený, protože vlastně to ode mě nikdy nečekal, že bych se tak nějak jako sama rozhodla, ale řekl, že jako dobře, ale že prostě je to velká zodpovědnost a že náboženství obecně je velká zodpovědnost a když to prostě udělám, tak nemůžu za týden přijít a říct, že prostě už ho nosit nechci, že prostě si to mám dobře promyslet. Takže mi řekl, když se takhle rozhodneš stejně i za měsíc, tak ho začni nosit. A já jsem se rozhodla stejně, takže vlastně jsem během prázdnin začala nosit a do prváku už jsem šla zahalená. Jasne. Môžeš nejak nám predstaviť vlastne tie základné pravidlá, možno aj Šéch môže doplniť, že vlastne zahaľovať ty sa musíš na verejnosti a jak to prebieha potom v súkromnom, akože doma, alebo len taký nejaký overview toho, že jak to vlastne prebieha to zahaľovanie? Jasně. To zahalování je jakoby jenom část něčeho, co bych v islámu prostě popsala jako modesty. Nevím, jak to skromnost. A není to prostě jenom o tom, jak se člověk obléká, ale taky jak mluví, jak se chová, jak interaguje s lidmi a taky třeba o tom, jak přemýšlí o ostatních. Takže to bych řekla fakt jako na úvod, že to prostě není celé jenom o tom zahalování. A co se týče toho zahalování, tak já vlastně následuji ten názor, že mohou koukat jenom dlaně, jakoby od zápěstí a obličej. A všechno ostatní má být zahaleno. A má to být zahaleno takovým způsobem, aby vlastně, i když jsme oblečení, tak aby nebylo úplně vidět jakoby ten tvar toho těla. Což samozřejmě neříkám, že jsem jako perfektní nějaký příklad toho, jak má to zahalování vypadat, ale myslím si, že jde o to, aby jsme se prostě všichni snažili toho docílit. Takže by to nemělo být opnuté, nemělo by to být průhledné, nemělo by to být nějakým způsobem vyzývavé. Jo. Takže se prostě můžu celá zahalit, ale když se potom namaluju nějak jakoby svůdnějším způsobem a třeba budu mluvit svůdným hlasem a budu chodit a u toho budu jako cíleně prostě pohupovat boky, tak potom to zahalení vlastně ztrácí smysl. Jo, takže to jsou takové jakoby ty věci, které si myslím, že jsou důležité prostě říct, že to zahalování neznamená jenom, že si prostě najednou dám vlasy dolů a přesto si přehodím šátek. Že prostě můj osobní názor je, že je prostě lepší žena, která nemá zahalené vlasy a která prostě klidně i má tričko s krátkým rukávem a džíny, ale nemá to prostě nějakým způsobem strašně jako opnuté, nesnaží se prostě cíleně jakoby svádět cizí muže, nedělá prostě věci, o kterých ví, že jsou špatné, nepomlouvá třeba lidi, nepovyšuje se nad ostatní. Pro mě je takováhle žena jako lepší než žena, která je od hlavy až k patě zahalená, ale pomlouvá, je sprostá, je prostě neúctivá ke svým rodičům, jo, a tak dále. Jasne. Možno pre ľudí, čo vlastne sa nejak zamýšľajú nad tým, keď sú nemoslimovia, že akože prečo sa potrebuješ zahalovať? Akože aké tam benefity v tom vôbec môžu byť? No ako v Česku pravdepodobne je to ešte ťažšie, lebo tá spoločnosť ide opačným smerom. Nie skromnosť a cudnosť, ale opačný smer. Takže vlastne aké, možno z tvojej skúsenosti, aké benefity sú v tom? Hej? Aj akože nezaložené na tom, čo je v Koráne, ale na tom, že ako v tvojom bežnom živote, čo by si mohla nejak. Mně osobně přijde, že ženy jsou hodně náchylné k tomu, aby následovaly prostě nějaké ty standardy krásy, co jim zadá společnost. A tohle je jeden z důvodů, proč prostě vidíme, že mezi dívkami okolo 13-14 let roste anorexie, rostou poruchy příjmu potravy
ty dívky se prostě snaží nějakým způsobem změnit to, jak vypadají. Takže potom, když jsou třeba i starší, tak prostě podstupují plastické operace. Jenom proto, že jim společnost říká, že prostě nesplňují ten ideál krásy, že mají moc velký nos, moc prostě malé pozadí, že prostě ten tlak na ženu ve společnosti na to, aby nějakým způsobem byla krásná, je obrovský. A já si myslím, že je v případě té krásy větší než je tlak na muže. Na ty muže je ten tlak zase z jiných stran, ale u těch žen myslím, že se to nejvíc projevuje tím, že prostě aby žena měla nějakou hodnotu, tak musí splňovat ty ideály krásy. A pro mě ten šátek je v tomhletom a obecně prostě zahalování je v tomhletom strašně osvobozující, protože prostě vím, že nejenom, že mě lidi nebudou porovnávat s ostatními, nebudou porovnávat prostě, jak mám velké boky, jak mám štíhlé nohy, jak prostě jsem byla obdařena přírodou, dejme tomu, v jiných jako oblých tvarech. A zároveň ale vím, že ani já nebudu sama sebe porovnávat s ostatními ženami. Že prostě se budu soustředit na to, jaká jsem uvnitř a budu se soustředit na to budovat nějaké svoje vnitřní kvality. Ať už se rozvíjet nějakým způsobem, učit se třeba jazyky, studovat, ale i pracovat na svých vlastnostech. Abych byla skromná, abych si spíš myslela o lidech vždycky to dobré, než to špatné. Abych lidi nějakým způsobem jako nesoudila. Tak tohle to všechno pro mě znamená zahalování a strašně mi to ulehčuje život i po praktické stránce, protože z dívčích rozhovorů, co jsme třeba vedli na gymnáziu, jo, tak prostě ráno si holky musí umýt hlavu, musí se vyfénovat, vyžehlit vlasy, nakulmovat, musí se namalovat, vyberou si co na sebe, jo, make-up, přesně tak, já vstanu. Občas se ani neučešu, protože to nestíhám, hodím to dozadu, jo. Make-up žádnýho, tak jsem ráda, když se stihnu umýt obličej. Hodím na sebe, co je zrovna ve skříni, protože to mám prostě tak zařízené, že jako mi to všechno k sobě ladí, jo. Nemusím prostě řešit, jestli prostě někde to je moc krátké, neudělám nějaký trapný pohyb, něco prostě, co by mělo zůstat skryto, tak jako vyleze. A prostě pro mě je to jako strašně komfortní. V zimě mi není zima na uši, jo, nemusím prostě nosit čepici, šálu. Je to prostě pro mě tak jako ve všech ohledech víc takové praktické. Jasne. A možno niekto sa na to podíva, že no to je fajn, ale že prečo muži vlastne si nezahaľujú celé tela, akože v určitých možno prípadoch áno, ale že prečo muži majú iné pravidlá a proste nevedia to pochopiť. Tak možno sa dostávame k otázke, že sú muži odlišní od žien v islame? Akože ich podstata, ich krása je v niečom, no krása, ich ja neviem, úloha je proste iná v tom islame ako úloha tej ženy, lebo často sa používa argument, že vlastne žena sa zahaluje aj kvôli ochrane, povedzme pred mužským pohľadom a neviem, mužským desire, neviem, jak to tiež preložím, chtíčem. A vlastne všetci môžu povedať, veď sa kontroluj, čo si, akože nevieš sa kontrolovať, čo si muž, ale keď si pozrieš napríklad štatistiku, ja som si pozeral teraz štatistiku znasilnení, napríklad v Česku je denne znasilnenie 53 žien za posledný rok. A v Amerike máš dohromady nejakých 100-150 tisíc, som istý caseov. A všetko sú muži. Hej? Ženy neznasilňujú mužov väčšinou. Takže ja len tak, akože z tohto pohľadu, čo si myslíš o tom? Akože ochraňuje to zahalovanie pred tými mužmi, možno z tvojho pohľadu? Ja neviem, či v Česku to tak je, ale možno aj v tých moslimských krajinách, možno to ešte inak vnímajú, hej, tam. Já bych začala tím, že vlastně ženy a muži jsou z pohledu jakoby svých skutků a z toho, co je třeba hříchem a co není hříchem, tak jsou absolutně rovnoprávní. Když muž udělá dobrý skutek a žena udělá dobrý skutek, tak oba dva vlastně dostanou jakoby stejně dobře. Takže z tohohletoho pohledu v očích božích jsou žena a muž naprosto stejní. Co se týče těch rolí v životě a prostě naší potom, dejme tomu, podstaty, tak jsme samozřejmě odlišní. Prostě vidíme to na psychologii, vidíme to prostě na té fyzické stavbě, vidíme to třeba i na tom,
jaké obory většinou ženy chtějí studovat, nebo jaké koníčky mají muži, jaké mají ženy. Samozřejmě něco z toho je dáno kulturně, je to dáno společností, ale ta podstata, to se prostě nezmění. Vždycky budou muži, co se týče té jako fyzické síly, silnější než ženy. A teď mluvím jako generalizuju, jo, určitě se najde prostě nějaká žena bodybuilderka, co přepere všechny chlapy, ale Určitě. tak obecně prostě spíše najdeme muže, kteří budou takhle jako silní fyzicky než ženy. A naopak třeba ženy jsou více takové jako pečující, více prostě preferují i třeba povolání, kde se stýkají s lidmi, kde prostě komunikují. Takže tohle je třeba ten jako jeden rozdíl mezi muži a ženami a já věřím, že prostě těch rozdílů je jako milion a že každý má na tomhletom světě, v každodenním životě nějakou svoji úlohu, kterou nám Bůh vlastně ve své boží moudrosti udělal tak, aby se ty dvě pohlaví vzájemně doplňovaly. A nejenom ve svém soukromém životě, třeba manžel s manželkou, ale i ve společnosti. Aby ta společnost prostě dobře fungovala, aby byly prostě zajištěny potřeby všech, aby nebyla třeba, aby se prostě obecně neděly nějaké nebezpečné věci, aby nedošlo ke kolapsu, tak vlastně ženy i muži mají určité jakoby svoje role. A co se týče toho zahalování, tak tam se vlastně přihlíží z mého pohledu k tomu, že pro ty ženy je největší jakoby pokušení to, aby vypadaly krásně. Prostě žena chce být krásná. Je to něco, co ona prostě v sobě má, po čem všichni tak nějak toužíme, což je i ten důvod, že prostě většinou ženy nepůjdou ven v nevyžehleném tričku, ale chlapům z mé zkušenosti je to jako většinou jedno. Takže prostě to, že ta žena se snaží být jako krásná a snaží se, aby to okolí okolo ní bylo krásné, tak to si myslím, že je prostě jako podstata té ženy, nebo součástí podstaty té ženy. Takže pro ženu je nejtěžší vlastně ukočírovat v uvozovkách to, aby nedávala na odiv tu svoji krásu, ale není pro ní těžké, aby vlastně se dívala po pěkných mužích. Když se na to podíváme z druhé strany, tak zase u muže je taková absence trošku toho, aby jako vypadal hrozně jako hezky, jo? Aby prostě mu ladil celý outfit, aby prostě netráví tolik času před zrcadlem, nekupuje tolik kosmetických produktů jako žena. A takže tohle to pro něj vlastně není skoro vůbec pokušení, ale co je pro něj pokušení, je nekoukat se na ty pěkné ženy. Takže ono se to potom dohromady vlastně vyplní a je to právě to, o čem jsem hovořila, že ty ženy i ty muži ve společnosti mají každý nějakou svou roli a když je oba dva plní, obě dvě ty pohlaví, tak zaručí to, že ta společnost dobře funguje. Takže když se ty ženy budou zahalovat, tak vlastně ti muži nebudou tolik jakoby jako tempted, Pokoušení se na ně dívat. A když se muži nebudou tolik dívat na ženy, tak ženy nebudou tolik pokoušeny, aby se jakoby krášlali prostě před těmi muži, cizími muži. Jo. Ja by som povedal, že možno tak posledných 2000 rokov plus posledných 30, to by bol normálny názor, ale dnes je toto vlastne extrémistický názor, hej, že vlastne nejaká podstata ženy, to neexistuje ani podstata muža, hej, v dnešnej spoločnosti, že cítiš nejaký, neviem, útok na to, že vlastne sa snaží spoločnosť úplne, že tie rozdiely znížiť a proste vymazať, že vlastne neexistuje rozdiel medzi pohlaviami. A ja tu teraz ako nechcem rozoberať túto tému, len skôr to, že 70 pohlaví. No, napríklad, ale že proste, že ten úplný koncept, ten základ sa vymazuje, hej. Neviem, čo si o tom myslíš, že akože, či cítiš taký útok na to, lebo toto by dávalo zmysel každému človeku v histórii, to je jedno v jakom náboženstve, ale posledných 20 rokov možno je v tom problém, tak neviem, čo si o tom myslíš. Já bych řekla, že jako já ze své osobní zkušenosti v tom nevidím problém jako v každodenním životě. Nepřijde mi prostě, že by se to nějak jakoby objevovalo. Jo, prostě ve škole, doma, na ulici. Přijde mi, že to je hodně spojené hlavně se sociálními sítěmi a s různými jakoby hnutími lidí, kteří prostě tady za tohleto bojují. Samozřejmě sociální sítě prostě jsou
strašně, že jo, rozšířené, vidíme pořád, de facto trávíme na nich strašně moc času, takže si myslím, že to nám právě dává to podvědomí, že to prostě vidíme pořád na sociálních sítích a proto je to jako strašné halo. Ale myslím si, že reálně jako v každodenním životě já osobně se s tím moc nestýkám. Ja mám tiež taký pocit, že v realite skoro nikto taký názor nemá, ale keď sa pozriem na internet, tak to vyzerá, že 50% Čechov s tým súhlasí. Je to také zvláštne. No. Ešte čo sa týka tej ochrany spoločnosti v rámci toho islamu a toho zahľovania, myslíš si, že prispieva aj k tomu, že není toľko rozvodov v tých krajinách, lebo muži nemajú ten temptation, to pokušení, takže vlastne nedochádza k tým zina, jak to preložím? K cizoložství, možno v menšej miere, jak niekde tu, alebo myslíš si, že to není až tak? Já bych řekla, že tady konkrétně k tomu přispívá prostě strašně moc faktorů. Že to není jen, jakože určitě i to zahalování, protože celý vlastně ten koncept toho, že ženy se budou, nebo jeden z těch konceptů toho, že ženy se budou zahalovat a muži prostě budou klopit zrak, nebudou koukat po ženách jakoby cizích, je ten, že vlastně ten pár si potom zachovává veškerou tu přitažlivost pro sebe. Že ta žena prostě jakoby, když je doma, tak o sebe dbá. Snaží se, jako teď nemluvím o tom, že každý den má podpatky a make-up a vlasy a šaty, protože to prostě jako nejde, když to je matka, má třeba 3 děti a ještě do toho musí vařit a uklízet, tak to by asi jako nezvládala. Ale že prostě se snaží přímo pro toho muže vypadat krásně a ten muž se snaží naopak té ženě věnovat co nejvíc pozornosti. A to si myslím, že je jeden jakoby z důvodů toho, proč to manželství potom nebo ten vztah vlastně drží, proč ty lidé jsou v tom vztahu šťastní, že se z něho potom jakoby nestává nějaký stereotyp. Ja si myslím aj, akože z mojej pozície a z mojej možno džahily a minulosti, že proste keď je muž v spoločnosti žien, tak je úplne prirodzené, že začne flirtovať alebo začne robiť nejaké takéto veci. A tomu sa nedá zabrániť v realite. Myslím, že to je naopak, a je to aj naopak. A vlastne keď sa teraz muž pozrie na nejakú ženu, ktorá nosí hijab alebo je zahalená, tak má úplne pred ňou rešpekt, lebo vie, že vlastne to si asi nebude môcť dovoliť, jak si to možno môže dovoliť s niekým, ja neviem, niekde inde. Takže myslím, že to je aj také, ne že odstrašujúce pre mužov, ale je to akože taký, že check, lebo vieme, že proste ešte keď je moslim, tak potom vieme, že proste je tam nejaký ako dopad aj na tú vieru a tak, keď sa snaží robiť niečo, čo nie je správne. Takže je to také, že ako funguje to podľa mňa. Já si myslím, že tohle to právě funguje i z toho důvodu, že pokud to zahalování je opravdu jako praktikované správně, tak prostě to není jenom žena, která je zahalená, ale potom prostě se všemi flirtuje, vtipkuje, směje se prostě nahlas cíleně, takový to ale prostě, jako přiznejme si to, ženy prostě vědí, co na muže zabírá, že jo, takže když se jim někdo líbí, tak to budou dělat, protože vědí, že to funguje. Ale tak jsem možná prozradila něco, co jsem ale vlastně pokud je opravdu to zahalování praktikováno správně, že ta žena prostě cíleně si dává i jako pozor na některé věci, které ona dělá schválně proto, aby přitáhla tu pozornost, ale nikdo jí nemůže říct, ty to děláš schválně, tak potom právě tohle to funguje. Potom se k ní prostě, nechci říct, lidé chovají s respektem, protože respekt je prostě něco, co bychom měli mít úplně ke každému, jakéhokoliv je náboženství, jakkoliv je oblečen, jakoukoliv má prostě sexualitu. Je to jako respekt, je prostě nějaká základní lidská hodnota. Ale vlastně potom třeba zase moje osobní zkušenost je, že když se takhle chová, tak ti muži si prostě nedovolí třeba mít i klidně nějaké jako sprosté vtipy. Takové ty dvojsmysly. Prostě si to nedovolí. A když už, tak stačí jenom, že tak s pražným pohledem a prostě už se jako hned, jo, promiň, ne, já jsem to tak nemyslela. Spražíš. Že prostě se mi nikdy třeba nestalo, že by mi takhle nějaký jako kluk nabídl, jestli s ním prostě nezajdu večer někam. Jo, takové to, že se tváříme, že to je jako na kafe, ale ve skutečnosti to je na něco úplně jiného.
Takže si myslím, že k tomu prostě zase přispívá nejenom to zahalování, ale i to chování jako celkově. Bol taký pokus v New Yorku, keď žena prechádzala ulicou ako nezahalená a zahalená, že koľko mužov na ňu kričalo, že ako je to určite, dá sa merať štatisticky, to je pravda proste. Nedovolí si proste muž zakričať na ženu, ktorá je proste zahalená. Či už, môže to byť aj židovka, lebo aj židovky sa zahalujú, alebo niektoré kresťanky dokonca. No, nie až tak, jak moslimky, ale je to třeba ortodoxní židé jako takový ti ultraortodoxní, ty nosí vlastně i nikáb ženy, takže koukají jenom takhle oči. No a to je niečo, čo proste ľudia nechápu, možno aj som to tiež, keď som sa učil o isláme, že vlastne toto vôbec nie je novinka. Však to je úplne tak staré pravidlo v židovstve, v začiatkoch kresťanstva. Dokonca teraz sú sestry v kláštoroch kresťanské, ktoré sú celé zahalené, hej. A nikto s tým problém nemá. Ale keď sa jedná o moslimky, tak je to vlastne úplne iný štandard alebo iné nejaké pravidlo. Prečo si myslíš, akože, že tak toto je? Mně přijde, že hlavně teda v Česku je to tím, že to náboženství jako tak vymizelo z toho veřejného života. Že prostě to náboženství tady v Česku, teda křesťanství, se prostě tolik neprolíná s tím každodenním životem. Že se to prostě netočí okolo toho, že třeba tak teďka jdeme do kostela na bohoslužbu a potom půjdeme nakoupit. Ale řekne se jo, ve 2 půjdeme nakoupit. Když to v tom třeba majoritně muslimském světě je to jako tak po páteční modlitbě, že prostě se to náboženství opravdu prolíná jak s tím osobním životem, tak ale hlavně i v tom veřejném životě. Točí se to prostě okolo různých těch náboženských svátků, okolo různých prostě událostí. Je to taková jako v celku úplně jiná atmosféra, takže já si myslím, že tady ten šok z toho, že prostě najednou je tu někdo, kdo si to náboženství nenechává sám pro sebe, ale dává ho veřejně na odiv, tak to je prostě ten důvod, proč jsou z toho lidi tak jako mimo, že prostě a jak to, že ona se zahaluje a když prostě ona takhle nezvládá jako nic dělat, nezvládá prostě se takhle každodenně nějak pohybovat, neužívá si vůbec života, chudinka. Ja si užívam života. Jasne. A keď si pozrieš Ježišovu matku Mariu, ona mala tiež hijab, no ako bola zahalená. Takže na všech obrazách. To je akože úplná normálka. Však nemusíme chodit jakoby až že k paní Marii, můžeme prostě pár, já nevím, třeba 10 let na nějakou moravskou vesnici. A už tam prostě má, jakoby třeba vdané ženy nevyšly ven, že jo, bez šátku. To mi říkala vlastně moje babička, že její babička, to byl tak začátek 20. století, prostě chodila i po Praze normálně v šátku, že prostě se to neslušalo. No, však aj na Slovensku to tak bolo. Na tých dedinách, vesnicích tam proste bežne staršie ženy chodia ešte so šatkom. A na Balkáne to je celkom bežné tiež. Takže jo, není to nejaká novinka. Tak možno by sme sa mohli pustiť viac do tých pravidiel, lebo v rámci toho zahalovania je to dosť komplexné, že máš rôzne typy toho systému. Ten prvý, neviem, možno to môžeš lepšie vysvetliť ty, ale máš proste hijab, máš nikab, máš burku a potom máš nejaké kultúrne vložky, jak v Afganistane majú, alebo ja neviem kde. Jak by si to nejak vysvetlila, koľko stupňov, levelov toho existuje a prečo sa niekto zahaluje, niekto si dá len hijab, niekto si dá šatku, niekto sa celý, že akože, čo je tá pointa toho, dostať sa bližšie k Allahovi, alebo o čo im ide? Já bych začala tím, proč, nebo jaký je vlastně náš důkaz pro to, že vůbec máme nosit ten šátek na té hlavě, že vůbec máme prostě zahalovat i ty vlasy. Protože se občas setkáváme s názory vlastně i u muslimů, že ten šátek není jako náboženská povinnost, že ano, že to má být dlouhé, volné, neprůsvitné, ale že prostě ta hlava tam vůbec nepatří. A jeden z těch jakoby důkazů tady proto to, že opravdu tam ty vlasy patří, vlastně když Bůh hovoří v Koránu a říká prostě prorokovi sallallahu alaihi wasallam, ať řekne věřícím ženám, ať vlastně vemou svoje, a teď já řeknu česky šátek a pak vysvětlím, co to je v arabštině, ať vemou svoje šátky a zahalí se s tím vlastně i jakoby hruď vepředu. Tak většina lidí vám řekne, že prostě je to šátek, takže to znamená, že jenom vemou nějakou šálu a takhle se v tom zahalí. Ale v arabštině to slovo
je chimár. A chimár jako etymologicky je spjatý s hlavou, asi tak, jako jsou ponožky spjaté s chodidly. Když se řekne vemte si ponožky, tak je jasný, že si je nevemete na uši, ale vemete si je na nohu. A stejně, když se řekne chimár, tak je prostě, když dáme veškerá náboženství prostě stranou, tak v té arabštině, prostě 14 let staré arabštině, která se používala za života proroka, alejhi salatu wassalam, tak to znamenalo prostě pokrývku hlavy. Byl to šátek, kterým se zahalovaly jak ženy, tak i muži. Ty ženy vlastně si vázaly něco jako takovou hodně dlouhou bandanu, takový hodně dlouhý šátek a vázaly si ho takhle dozadu. A měly vlastně ten sulík, který nebo ty dlouhé vlasy, které jim prostě visely dozadu a ty cípy splývaly dozadu. Takže vepředu to měli prostě celé odhalené. Ať už měli nějaký výstřih, nebo měli prostě ty šaty, které byly vepředu jako opnuté. Muži nosili takový turban na hlavě, ze kterého občas se to někde ještě nosí. Třeba v Egyptě, v těch opravdu pouštních oblastech to muži ještě nosí. A měli vlastně takhle cíp toho šátku, měli to přehozený přes krk a ono jim to jakoby splývalo skoro až k puku. Tomu se taky říkalo chimár. Když byl třeba kůň nebo ovce, která vypadala jako fakt vtipně, že prostě od krku dolů měla jinou barvu než od krku nahoru, tak říkali, že má na sobě chimár. Takže ten chimár se opravdu prostě pojí s tou hlavou. A takhle jsme vlastně odsunuli stranou ty názory, že ten šátek nepatří do toho zahalování. Takže co se týče toho zahalování dál, tak vlastně máme nejjednodušší, jakoby, a řekla bych, že nejčastější způsob toho, jak se zahalují muslimky, hlavně třeba v Evropě, nebo třeba v Egyptě to hodně vidím, v Maroku, v Alžírsku, Turecko, tak je hijab. Hijab je prostě, že vezmu šátek, omotám ho okolo hlavy, nějakým způsobem zakryju krk, vlasy, uši a pak ho nechám prostě vyset dolů. A většinou bývá krátký, většinou zakryje takto poprsí a dál už prostě nedošáhne. Potom je něco, pro co se právě ujalo to slovo chimár, a to je vlastně šátek, který může být jako delší, může to být samotný kus šátku, anebo to bývá taková jenom nasazovací věc, ze které prostě kouká ten obličej a ono to splývá až jakoby k pupku. Některé ženy nosí jenom turban, což vlastně bohužel nesplňuje tu turban, povinnost. Turban takhle dozadu jenom, zahalit, okay. Že vlastně, ne jako když vylezete ze sprchy, umyjete si vlasy a dáte si turban, ale jako, že to zavážete dozadu, tak ono to nezakrývá ty vlasy, ale bohužel jsou vidět ty uši a ten krk. Takže to jako úplně nesplňuje povinnost toho zahalování, ale je to lepší prostě než nic. Jo. Vždycky zastávám to, že všechno je lepší než nic. Takže tímhle způsobem se třeba zahalují ženy hodně v Evropě a myslím si, že to taky plyne z toho, že ten nátlak té společnosti, ta islamofobie ve společnosti je velká a ty ženy se prostě snaží skrýt to, že jsou muslimky, protože se prostě bojí. A někdo to třeba dělá, protože se mu to líbí, někdo si třeba myslí, že to splňuje příkaz toho zahalování. A potom máme čádor, tím se zahalují ženy hlavně v Iránu. A to je vlastně taková dlouhá látka, většinou bývá černý, která se dá prostě na hlavu. Oni pod tím mají normální své oblečení a jenom to jakoby přehodí. A tady to drží třeba buď to mají přišpendlené, nebo si to drží pod bradou. A je to vlastně celý takový jako závěs přes celé tělo. Potom se nosí třeba v Saudské Arábii konkrétně a v těchto jakoby zemích Perského zálivu se nosí niqab, což je vlastně takový způsob zahalení takhle. Takže vlastně opravdu koukají jenom ty oči. A ty ženy to většinou doplňují i rukavicemi. Ale třeba v Egyptě, protože tím, jak můj tatínek pochází z Egypta, tak já mám hodně těchto referencí jako o tom stylu oblékání právě z Egypta, tak tam se vyskytuje jak ten niqab, tak ale i taková jeho jako
poloverze, o které vůbec nevím, jak se to jmenuje, myslím, že šejch to možná bude vědět, že není zahalené to obočí, je to takhle a pak je jenom takhle jako závěr. Vím, znám to. Poloviční nikáb. To je poloviční nikáb, ale jako šátek a dá se vlastně gumičku takhle a z toho zpívá. kulturní verze vlastně tam zase dána. To hodně vlastně nosívají jakoby beduínské kmeny v Egyptě v okolí těch různých oáz, že mívají jakoby zavázaný ten šátek takhle dozadu, takže vlastně a mají to pověšené různými jako penízky a prostě dekorace a pak přesto zavážou ten poloviční nikáb. A potom je ještě další způsob zahalování a to je burka. A to vlastně z toho, co jsem pochopila já, je to, jak se zahalují ženy v Afghánistánu. Když vidíte takové to typické, že jde žena a má jak kdyby takový modrý prostě pytel přes sebe a má jakoby jenom takovou mřížku, takovou síťku přes oči. Tak to je burka. No. A určitě potom jsou prostě různé způsoby toho zahalování, které prostě závisí na tom, z jaké země, z jakého kmene, oblasti ta žena je. A hodně teďka poslední dobou se objevuje takový způsob zahalování, že ty ženy vůbec nemají prostě tu čepičku a jenom jakoby si ten šátek nandají a posunou ho třeba někam sem a pak takhle tady kouká celý ten jako předek, ty vlasy prostě celé koukají, což je samozřejmě špatně. Jo, to jakoby potom ještě je to teda kor špatně, když je vidět, že ta žena si dala záležet s tím, aby ty vlasy vepředu nějak natočila, nalakovala, pak si dá ten šátek jako proč. Ale no, takže tak. Jasne. A myslíš si, že ako keď žena začne sa rozhodne nosiť alebo zahalovať, tak je to nejaký proces? Alebo myslíš, že niekto rovno nikáb, som tam? Znám že takhle proste jednu koľko rokov to trvá možno? Mám jednu kamarádku, která konvertovala zhruba před rokem a ta je teďka v Turecku v Istanbulu a ta rovnou džilbab, nikáb a prostě a jede, mašallah. Ale většinou to je proces, většinou to začne třeba tím, že protože to je vlastně jako strašný šok. Ešte vysvetliť, že začína sa to nosiť po prvej menštruácii, alebo jak to? A mělo by to být po první menstruaci, protože po vlastně první periodě už se ta dívka pokládá jako za ženu, už se na ní vlastně vztahujou, už to není dítě, takže už se na ní vztahují prostě ty povinnosti, které se vztahují na ženu, zahalování, modlitba, půst a tak dále. A u chlapců je to vlastně podobné, tam se to počítá, myslím, jako s prvními mokrými sny. Jestli mám pravdu. Ano, sestro. Ještě pubické ochlupení, pokud začne růst. Je poluce nebo pubické ochlupení. Takže vlastně tam není nějaký jakoby konkrétní věk, že by se prostě řeklo tak od 12, fakt to záleží. Někdo třeba začne v 10, někdo v 16, takže prostě to rozmezí je veliké, ale většinou je to proces toho zahalování, protože vemte si, že prostě, dejme tomu, budeme mít třeba nějakou dívku, ateistku, která prostě je jí 25, nosí minisukně, kraťasy, tílka a tak a najednou prostě byste chtěli, aby se zahalila celá, jo. Klidně i abáju a šátek. Pořád je to prostě strašně jako velký šok. A myslím si, že když to ten člověk dělá postupně, tak se na to víc navykne, je mu to víc pohodlné a dokáže v tom jako nějak pokračovat. A i prorok sallallahu alaihi wasallam řekl, že vlastně nejlepší činy, které můžeme dělat pro Boha, nejsou ty velké nárazové, ale jsou to ty malé postupné. Takže lepší, než prostě přečíst třeba, já nevím, půlku Koránu za jeden den a pak to na rok odložit, tak je lepší přečíst každý den třeba 3 verše, ale fakt jet každý den. Takže většinou to začne třeba tím, že ty dívky začnou nosit, já nevím, kalhoty třeba pod kolena, jo, a postupně prodlužují. Když už mají třeba tričko s krátkým rukávem a džíny, tak ty džíny vymění za sukně a už třeba nosí jenom sukně. Prodlužují pak ty rukávy. Přestávají se třeba tolik malovat, tolik si dávat make-up. Nesnaží se mít ty vlasy jakoby rozpuštěné, ale třeba si je smotají do nějakého drdolu a takhle to jde vlastně postupně. A myslím si, že to je i jakoby cesta i jako pro ženy, které už jsou zahalené. Že prostě v momentě, kdy
už ta žena třeba nosí hijab, tak prostě ho začne víc a víc třeba prodlužovat. Jo. A čo sa týka tých pravidel, tak keď si napríklad doma a máš tam rodinných príslušníkov, aj mužov, napríklad otec alebo niekto, tak je dovolené byť nezahalená. Alebo jak to funguje s týmto? Tam jsou vlastně taky takové jakoby věci, které se musí následovat. A protože vlastně ta úplná jakoby nahota má být jenom mezi manželi. A potom tuším jakoby samozřejmě dítě jako malé před matkou, ale upřímně v tomhletom se tolik nevyznám, to jsem tolik jako nezkoumala. Ale já prostě jedu podle toho, že vždycky musí být zahaleno od pupíku po kolena, takže třeba kraťasy prostě doma si nevím úplně jako takhle šortečky, ale většinou jen prostě jako, že jo, to koleno občas vykoukne, ale prostě se snažím mít takové další kraťasy a prostě a jinak normálně tričko s krátkým rukávem, jo, žádný šátek, nic. Takže vlasy rozpuštěné. Jo, vlasy rozpuštěné, prostě normálně všechno, make-up, voňavky. A takže, a kto ťa môže v rámci mužov vidieť? Niekto, kto je akože pokrvne related, no jak to nazvem? Jo, z těch jakoby pokrevně jakoby zpětých příbuzných, to vlastně můžou, nebo spíš řeknu, kdo to být nemůže. Nemůžou vás vlastně vidět jakoby bratranci, a pak vás nemůžou samozřejmě vidět jakoby lidé, jako muži, kteří se přiženili do té rodiny. Jo. A potom vlastně všichni, kteří jsou jakoby podobní těm bratrancům, takže třeba bratranec mého otce mě nemůže vidět, jakoby nezahalenou, ale třeba strýc úplně v pohodě, dědeček, bratr, jo, otec. Jasne. A možno ešte jedna otázka v rámci Česka a tej situácie, čo tu je. Máš nejaký názor na to, keď niektoré ženy sa, ako tie moslimky, ktoré tu možno sú, sa nechcú dať zaháliť, alebo proste majú s tým problémy, lebo neviem, možno niekto ich napadol, čo sa mohlo stať na ulici, alebo majú deti a boja sa s nimi ísť na tramvaj a tam je niekto vožralý. Tak ako máš nejakú radu pre nich? Neviem. Keď sa akože nechcú zahalovať, lebo vlastne identifikujú, že sú moslimky, hej. Já to chápu, jakože tohleto vyloženě prostě chápu, že i když se třeba tím ženám vyloženě nic nestalo, takže se prostě bojí. A myslím si, že to je jakoby legitimní důvod prostě ten šátek nenosit. Nebo ho nosit tak, že to není vyloženě jako poznat. V zimě třeba nosit čepici a šál. Hlavně když to je prostě žena, která má jako kočárek s miminkem, protože tam už prostě se nebojíte jenom sami o sebe, bojíte se hlavně o to dítě, že? Takže něco jiného je, když já prostě půjdu po ulici a někdo prostě na mě vytáhne kudlu, tak bych to třeba nějakým způsobem zvládla a třeba bych ten šátek nesundala, ale kdyby se mi to prostě stalo jako s miminkem, tak to bych nezvládla, jo? Takže já pro tohle to mám pochopení a myslím si, že důležité je prostě si připomínat, že jednak se spoléhat na Boha, prostě si připomenout, že Bůh je ten ultimátní ochránce, který nás prostě ochrání, který nám pomůže a nedá, dejme tomu, dopustit, aby se nám stalo něco, co je ve své podstatě špatné, co prostě na nás nebude mít i třeba po nějaké době nějaký pozitivní dopad. A druhá věc je si prostě nemyslet, že jenom kvůli tomu, že nemám ten šátek, tak jsem špatná muslimka. A že najednou prostě jako bych neměla chodit do mešity. Že najednou prostě se jako budu z toho utápět v depresích, jo? Že prostě a Bůh mi to nikdy neodpustí a já prostě jsem tak špatná a já tohle a já tamto. Prostě to vyloženě jako ne. Já zastávám ten názor, že prostě islám není jenom o tom šatku, není to jenom o tom zahalování. A nikdo vám prostě nemůže říct, že jenom proto, že nosíte turban, ale nenosíte normálně prostě takhle hijab, takže jste špatná muslimka, protože tohleto ultimátně může prostě rozhodnout jenom Bůh. A ta žena, která nechodí zahalená, tak jak by si to ostatní představovali, může mít tolik dobrých skutků, o kterých prostě my nemáme ani ponětí. Takže tímhle bych i apelovala prostě na ženy, které jsou zahalené. Nesuďte ty, které se nezahalují.
nedělejte to, jakože ať vás ani nenapadne se prostě podívat na nějakou ženu, která není zahalená a říct si jakože ta prostě půjde do náru Jahannam, ta se určitě nemodlí, tu si nikdo nevezme, protože ona není praktikující. Ne, jakože ona prostě může mít tolik dobrých skutků, že až vy přijdete v den soudní před Boha, tak ona bude mít takovouhle hromadu a vy nebudete nic, protože jste se na ní povyšovali, protože jste si mysleli, že jste lepší než ona. Súhlas. Možno ďalšia otázka. Napríklad vo Francúzsku a v týchto krajinách občas útočia na moslimky. A čo si myslíš o tom, ak by ti napríklad povedali, teraz si študentka, ale povedzme, že ideš do práce, dajú ti prácu, ale povedia, no ale toto je sekulárny, akože nejaká práca, tak nechceme tu, akože aby si sa zahalovala, môžeš si to sundať, keď prídeš do práce? Akože jak by si, myslíš si, že akože tie ich argumenty majú zmysel, alebo ako by si v takejto situácii reagovala, keď vlastne celá vláda tým moslimkám možno zakazuje participovať na niektorých veciach, hej, v tej spoločnosti s tým šátkom, alebo a to sa nebavíme o tom, že sú akože celé zahalené, hej. Já si myslím, že to je prostě strašně jako těžké rozhodnutí a že to je hrozně individuální, protože vlastně někdo se třeba může rozhodnout, že teda pracovat nebude nebo studovat nebude a bude se zahalovat. Někdo naopak se rozhodne, že teda bude pořád nosit prostě volné dlouhé oblečení, jo, ale sundá ten šátek a vidí vlastně v té svojí práci jakoby větší smysl, než v tom, že se bude zahalovat. Že umím si třeba představit, že nějaká doktorka, která vyloženě prostě náplní jeho života je zachraňovat lidi, takže ten hijab sundá a bude prostě dál ty lidi zachraňovat. Takže já si myslím, že tohle je prostě strašně individuální a že zase ke konci je to na nás, jak my si to obhájíme před Bohem, jak my prostě to cítíme, jak my budeme schopni prostě říct, jestli si myslíme, že jsme se rozhodli správně, špatně, jestli bychom se mohli rozhodnout třeba jinak. A já osobně jsem měla takovýhle jakoby trošku problém, když jsem řešila, jak půjdu do laboratoří, protože studuju chemii a mám vlastně povinné laboratoře. A slyšela jsem od jedné vlastně kamarádky, která je o 2 roky starší než já, taky zahalená, že s tím byl strašný problém. Že ty laboratoře musela o rok odložit, že prostě to musela s tou školou strašně řešit, že prostě tam nechtěli pustit ten hijabu. Takže jsem z toho byla taková jakože dost prostě, co budu dělat, jo, jak to zařídím. A nakonec to, alhamdulillah, díky Bohu dobře dopadlo, přišla jsem tam prostě a oni mi řekli, jo, můžeš mít šátek, ale nesmí prostě to být takhle jakoby rozevláté, jako co máš, takže si vem nějakou prostě, ať to je upnuté, do laboratoře žádné prostě šaty, sukně, nic, musíš mít kalhoty, takže já jsem si to prostě potom zařídila podle sebe, tak jak já jsem se cítila pohodlně, bezpečně a zároveň, aby to co nejvíc splňovalo prostě ty povinnosti toho zahalování. Jasne. Možno posledná... Môžem mať ja k tomu nejaký dotaz? Jasné. Ja, presne to je tá téma, čo ma zaujíma, pretože ja pracujem v dizajnovej firme, medzinárodnej. A v našej firme bohužiaľ je presne tento problém. Takže ja trošku s tým vnútorne bojujem, pretože keď idem do mešity, samozrejme mám šatek, keď idem na stretnutie alebo hoci kedy vonku mám, ale cítim v tom trošku vnútorne taký rozpor, či je to vôbec správne, lebo už keď si raz ten šátek dám, už by som si ho teda v podstate mala nechať. A trošku s tým vnútorne bojujem, ako sa s tým môžem nejak vysporiadať, alebo ako si to môžem vysvetliť, alebo či by si mi to mohla nejak trošku objasniť. Mně přijde, že tohle je strašně těžký, protože no, jak říkám, ja sa práci vzdať nechcem a ani nemôžem, takže proste nemám, je to práca, ktorá proste ma naozaj živí, baví ma, neviem si predstaviť inú a nedá sa mi s tým proste naozaj pohnúť. Nedá sa pracovať z domu? A momentálne dá, ale tým, že mám tú zodpovednosť, akú mám, musím chodiť aj do toho ofisu, takže... Jasné. Já bych se v tomhle případě držela toho, že prostě mít ho občas je lepší, než ho nemít vůbec. Snažím prostě, sa to tak, že sama sebe vysvetliť. A prostě nikdy nevíš, opravdu nikdy nevíš, kam prostě povede ta boží cesta. Může se stát, že třeba teďka si neumíš představit, že by si dělala jinou práci. Živí tě to, prostě bez toho bys
jakoby nezvládla, jo, neměla by si na bydlení, na jídlo nic. A může se stát, že prostě takhle lusknutím prstů přijde mnohem lepší práce s mnohem lepším prostředím. Takže tak musíme myslet na to, že Bůh vlastně to říká o sobě i v Koránu, že pokud chce, aby něco bylo, tak jenom řekne buď a ono se to stane. Takže já prostě si myslím, že je důležité se v tomhle případě jako spoléhat na toho Boha, prostě snažit se snažit se o to, aby jsme viděli to boží vedení a dáli Bůh, tak to prostě dopadne co nejlíp pro tebe. No, pre mňa v takýchto situáciách funguje dua proste sledovať tie znamenia, povedzme. Nebo vlastně se ještě dělá, že jo, modlitba, která se říká istichára. No, istichára. Což je vlastně takový, pomodlíme se vlastně 2 jakoby raká a potom děláme speciální dua, speciální jakoby prosbu k Bohu, kde ho prosíme, aby vlastně, já začnu znovu, protože to nedává smysl, to by to. Pardon. Vlastně se to dělá v případech, kdy se nemůžeme rozhodnout. Jsme postavení před nějaká dvě řešení a nevíme prostě, které je to správné. Ať už to je třeba, že nevíme, jestli pokračovat v nějakém vztahu nebo na jakou jít školu. A většinou jsou to prostě takováhle velká rozhodnutí. A v tomto případě musí člověk předstoupit před Boha s tím, že se musí snažit nebýt zaujatý ani k jednomu tomu řešení a od srdce se prostě k Bohu pomodlit, aby ať se stane cokoliv, aby to dopadlo dobře a aby nám Bůh dal to vědění. A někdy se potom objeví určitá taková znamení, prostě se stanou určité věci, jakože ne, že nám prostě Bůh z mráčku třeba utvoří nějakou věc, tak úplně, ale prostě se stanou různé takové jakoby situace, podle kterých potom jako poznáte to správné řešení. Jo. A většinou to je dost rýchlo, jako po těchto věcích. Jako. Ale nemusí se to jako dít, nemusí se to dít vždycky, jo? Zase se nemůžeme říkat jako, ale ne, ono to ode mě nebylo přijato, protože Bůh mi nedal znamení, proč mi Bůh nedává znamení. Chtěl jsem jenom říct, že v islámu i v šarii po isticháře reálně neexistují žádná znamení. Nebude nic, když člověk, hodně muslimů se mě ptá, udělal jsem isticháru a nic se nestalo prostě. Nebylo nic. Skutečně učenci jsou ve shodě, že nenastane nic takového, jako že nastane, že se vám něco stane a najednou něco víte. Jednou se něco stalo prostě, co se týká mojí manželky, ale absolutně za celých 20 let se nikdy nic i normálním lidem nic nestane. Allah v Koránu říká, že ulehčí určitou cestu, ulehčí důvody a příčiny, které vlastně se máte tam vydat, nebo nemáte se vydat. Ale rozhodně nebude nějakým způsobem uděláno to, že vám bude vlastně daná nějaká jasná zpráva a vy z toho budete naprosto jasně vidět, co a jak. Pouze vlastně bude, určitá cesta bude uzavřena a určitá cesta bude otevřena, že se bude dařit. Tady tak toto jenom. Sestřička možná myslela ty situace právě, Ty které situace, nastanou. ty situace, to jsou ty situace, které nastanou. Já nemůžu nic než jako souhlasit prostě. Tam skutečně nastanou situace, které vlastně uzavřou určité vlastně možnosti toho výběru, který ten člověk měl v mysli, který on to chtěl dělat. Ale samozřejmě jsou to ve věcích istichára se používá v věcech, ve kterých vlastně jsou naprosto 2 stejné možnosti. Není tam něco jako výběr mezi to, co řekl stvořitel a to, co chci já. To ne. Na to se to nestahuje. Tady takto to. Ale nepřichází žádná znamení třeba jako ve spánku, ve sně a tak dále. Ale právě ty situace, že nastanou, že najednou cítíme, že ta cesta, která původně byla zablokovaná, najednou se ty dveře otevírají a otevírají. Zatímco ty dveře, které jsme jako mysleli, že se otevřou, zůstávají zavřené. A to je právě ty situace, co myslela sestřička. Přesně tak. Čo si myslíš o tom, keď napríklad v Afganistane, v Iráne alebo v Saudskej Arabii je povinné nosiť, sa zahalovať, alebo keď na teba tlačia rodičia a ty to nechceš? Myslíš si, že tie tlaky buď spoločenské alebo rodinné fungujú, alebo voda?
lebo mnoho ľudí si myslí, že to je ako, že neviem, keď nenosíš hijab, tak ti odrežem hlavu. Hej, že proste, čo si o tom myslíš? Já si myslím, že vlastně tyhle ty situace se samozřejmě dějou. Bohužel se to děje třeba i tady u nás. Já osobně mám jakoby jednu kamarádku, která prostě jakoby otec vyloženě řekla, že bude 15, tak ho prostě budeš nosit a nezajímá mě, jestli chceš, nechceš. Jo? A někdy se stane, že ten člověk potom vlastně jako k tomu nějak i dospěje sám a řekne se teda jo, vidím v tom ten smysl a pokračuje vlastně v tom nošení. A nebo se stává většinou, že pak ta žena samozřejmě ten šátek sundá, protože tady prostě nejde o to, že vám někdo řekl, že máte si nasadit šátek, ale jde o to, že vám prostě někdo něco vnutil, něco nad čím byste sami neměli kontrolu, nemohli jste se proto sami rozhodnout. Takže samozřejmě, jakmile máte tu možnost to prostě sundat, nebo to nedělat, nebo to naopak udělat, tak prostě jo, to uděláte. Takže já si myslím, že tohle je prostě strašně špatně, že tohle jako naopak zadělává navíc problémů. A myslím si, že to pramení z toho, že bohužel v těchto jako různých kulturách se to bere tak, že ten šátek je jako všechno, že islám je jenom ten šátek, že bez šátku prostě ta žena je lehká, není správně vychovaná, prostě jakoby zneuctí, třeba tu rodinu a není vlastně správná věřící. Jo, a z tohohle toho prostě pramení to, že ten šátek je prostě povinnost a nebudeme se o tom bavit a buď ho budeš nosit, nebo budeš se jít doma, prostě nikam nepůjdeš. Ale není tam to vysvětlení zatím, proč je ten šátek povinný, jaká je tam moudrost, jako ta boží moudrost zatím, proč to Bůh takhle přikázal. Jo, není tam prostě ta spiritualita, není tam jakoby ten spirituální základ, na kterým se potom dá tohleto všechno stavět, protože když nemáte ten spirituální základ, tak to, že se modlíte, postíte, zahalujete a tak vlastně vůbec to nedává smysl, když z toho prostě odendáte tu spiritualitu a to, proč to děláme a proč to tak Bůh nakázal, tak prostě to nedává smysl, jo? Proč bych měla prostě 5krát denně takhle dělat, jo? Prostě to, proč bych měla jako celý den nejíst, nepít. Prostě to samo o sobě bez té spirituality nedává smysl a největší prostě chyba těch, ať už jsou to rodiče, nebo ať už jsou to přímo jako instituce, nebo celý ten stát, který to prostě nakáže, že to je povinnost, tak prostě on už nakazuje jenom jakoby to, co je vidět zvenku, ale nenakáže to, nebo prostě nějakým způsobem se nepostará o to, aby ty lidi jako rostly spirituálně. A z toho potom máme takové ty turisty, prostě, se kterými jako já jsem se tady setkáváme běžně, když přijedou prostě třeba z té Saudské Arábie, hned tam překročí hranice, sundají nikám, sundají šátek, už na letišti, jo? Ano, přesně tak, strhají to za sebe prostě pod tím kratě si tričko, hnedka make-up a jo, jedem do Evropy bavit chlapy, jo? A dáme si a budeme kouřit a budeme pít a budeme já nevím co, tak to jako ten systém úplně prostě selhal, jo? Protože to, že prostě žena bude nosit šátek, protože musí, neznamená, že prostě z té ženy bude jako reálně, ať už dobrá muslimka, tak i ale jako dobrý člověk obecně. Že prostě, když nebudu pít a nebudu třeba jíst vepřové, budu se zahalovat, ale do toho budu pomlouvat, budu prostě hnusná na lidi, budu věčně šířit takovou jako negativitu, nebudu ochotná prostě lidem pomáhat, tak jako taky jsem toho moc vlastně neudělala, že jo. Nikam jsem se neposunula, no. Takže mně tohleto přijde prostě, že by to potřebovalo takovou jako osvětu, že prostě ta umma, jako muslimský prostě národ po celém světě by prostě potřeboval jako v tomhletom smyslu osvětu, protože vemte si třeba, když bylo sesíláno poselství, jako na proroka, sallallahu alaihi wasallam, tak to taky nezačalo hned jako a nebude se pít, a nebude se tohle, a nebude se tamto, jakože třeba ten verš o zahalování, prostě ten snad byl seslaný až v Medíně, ne? Ten byl až v Medíně. No. Prostě tam nejdřív 13 let se řešila jediná věc, to je tauhid. A potom jedinečnost Boha, prostě tyhle věci a modlitba, ale nic víc, prostě tam ten základ byl prostě několik let, bylo
vztah pochopit stvořitele a až potom bylo zahalování a věci, co se týká alkoholu a těchto samozřejmě. No a třeba, že jo, i ten alkohol, to nebylo prostě Nebylo to hned, jo, to bylo prostě nejdřív se nepřibližujte k modlitbě, když jste opilí. Potom, jo, přestaňte tohle, tamto a prostě to bylo všechno postupně a právě my bychom měli jít jakoby od spodu, od těch základů a na tom stavět a ne, že prostě vezmeme to, co je vidět na venek a ty základy úplně pohřbíme. To prostě se potom jako celý zhroutí, že? Souhlasím. Dobre, máte někdo nějaké otázky? Já bych měl otázku, a možná přímo na šejcha, právě ohledně tohoto tématu, protože on se to pak hodně řešil, jakože jestli některé sestry začaly právě srovnávat sekulární demokracii ve Francii s tím, jak zakazuje hijab a znovu obnovivší islámský emirát v Afghánistánu s tím, jak naopak to ustanovuje jakousi povinnost. A tak jsem se chtěl zeptat, jak jestli to není, jakoby, když jako pro šarii, je to povinnost teda pro ženu prostě teda hijab, tak jestli zároveň to není legitimní pro společnost, která si vzala šariu jakožto svůj zákon a která je schopná to nějakým způsobem toto právo jako uplatňovat a vymáhat. Bez ohledu na to, že pokud se nevymítá v Koránu a v Suně, tak není žádná jakoby, penalizace za to, že žena nosí hijab. Tak jestli to prostě jakoby, není vlastně jako legitimní pro šariatskou společnost, aby to nějakým způsobem prostě řekla, hele, občanky našeho společenství, noste ten hijab. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdulillahi nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Tam skutečně v islámu neexistuje nic jako trest za nošení hijab. Není nikde nic, že by měla být žena prostě nějakým způsobem, to se mi to sestry píší na WhatsApp, že jestli je to v pořádku, co se to děje a tak dále, jestli můžou jít zmlátit nebo něco takového, tak samozřejmě tohle jako vůbec ne. Ale samozřejmě může vlastně ten stát, jako každý stát si může udělat svoje pravidla, si může říct, že občané mají chodit zahalení. Ale zase se tam musí jít nad tím nejlepším způsobem, ale rozhodně oni si nemůžou vytvářet svá pravidla vlastně a dosti jako hnusná zlá pravidla vlastně na trestání toho, pokud někdo není zahalen. Tam jako, totiž je to takzvaný wajib, je to povinnost, ale není to pilíř, není to základ islámu. A tady vlastně už se přechází do něčeho, co není stvořitelem vlastně stanoveno Bohem, že se to takhle má dělat právě. Tam se tohle takhle dělat prostě nemá z toho důvodu, že tam dochází vlastně k té revoltě, násilí a je to velice jako špatné prostě. To je, tam rozhodně, dejme tomu, jak funguje, dejme tomu, organizace v Saúdské Arábii, která má nabádat k dobrému, zakazovat závržení hodné, tak vlastně o tom jdou určité fámy, ale nikdo skutečně neví, jak to tam funguje vlastně. Tam neexistuje, že by to byla policie. Tam vlastně... No, se říká, ale mravnostní policie. Oni to říkají mravnostní policie, ale ti lidé, jsou to vystudovaní vlastně šejchové a vždycky vlastně v tom autě seděl v prvé řadě šejch, který je hodný. A vzadu na sedadle, aby měli nějakou autoritu, vzadu za nima seděl policajt, aby mohli něco říct. Ale když tam něco bylo špatného a jako hnusného proti morálce, tak oni třeba vystoupili a teď začali s nima hovořit. Tohle se dělo. Nebo ale mlátit. Nastal čas modlitby, tak řekli, že bylo fakt skutečně dobré zavřít obchod a po modlitbě, že se tam můžeme prostě vrátit. Tady takto toto se vlastně děje. Ten stát má právo vlastně nějakým způsobem ty lidi nabádat, snažit se upozorňovat, ale tyhle restrikce můžou být kontraproduktivní, ale oni i jsou prostě. Ale tam vůbec není jako vysvětleno prostě, proč by to mělo být, jak by to mělo být, prostě to se týká vlastně, jako co se týká fungování geopolitických vztahů vlastně ve světě, tak ten stát si může ustanovit svoje vlastní pravidla, ale co se týká to, co Allah přikázal, tak nepřikázal bytí žen a už vůbec zabíjení nebo něco takového. Tohle je prostě jako mimo
a háže to jako špatné světlo, protože otázka, jestli se to skutečně jako děje, možná se to může někde dít, tak jako to se určitě děje, tak jako kdyby někdo řekl, prostě jo, v Saudské Arábii prostě se všichni chovají pěkně ke svým sloužícím, jak tam mají. Tak většinou jásví se chovají hezky, nemají problém, není tam problém, ale tam jsou miliony. A to, že ten určitý vlastně občan toho království bude dobrý nebo nebude dobrý, tak to určuje jenom jeho víra, jeho morální kvality a nejsou to anděle. Může se stát, že tam bude nějaký zlý, špatný člověk, což jsem o tom přesvědčen, že tam určitě, co se týká vlastně statistického vzorku, určitě tam někdo je, kdo se chová vlastně špatně k těm zaměstnancům, nebo jestli jsou tam. A tohle je právě vlastně na celém světě, co se děje a může se to dít i mezi těma vlastně, co jsou v Afghánistánu, co si říkají zbožní a mezi tím se můžou být lidi, kteří vůbec žádnou zbožnost nemají. Oni chcou jenom vytěžit z toho, co mají. Bohužel tohle se děje. No. Tady takto. Já jsem chtěl jenom říct tady k sestře Zuzce, že Mešála, že skutečně jako, že ona, nemohu hovořit za stvořitele, ale když v takhle mladém věku, jako pěkný mladý člověk, hezký, tak, která by se chtěla ukazovat, vlastně se zahaluje, tak za to má obrovské odměny a jsou určitě, nevím jaké, ale i kdyby vzal celou znalost islámu, tak nevím, jakou bude mít znalost ona a nějaká starší žena, která už teda není tak mladá a atraktivní a zahalí se. Tam je velký jako rozdíl a má to obrovskou hodnotu u stvořitele, když ten člověk může, velice může a nedělá to. Tady tak toto. A to samé platí vlastně i s jinýma vlastně skutkama, které jsou hodnocené v islámu, když člověk může a kvůli stvořiteli to neudělá. Takže tohle bych jenom jako chtěl říct, že to je fakt jako v mých očích jako je to hodnotný člověk, který prostě se dobrovolně zahaluje a patří mezi vlastně velice jako krásné stvoření tohoto světa, protože zbožná žena je skutečně vlastně perlou a vzácností, Mešallah. Že je to fakt velice vzácný. A ještě když má takové krásné znalosti, Mešallah. Dobrý, tak Zuzana, děkujeme a budeme asi ještě se bavit tu takto v kruhu. Adam, nevieš, či môžeš prísť? Máme také prekvapko.